Vím, co jsem spáchala, uzavřela Herta Kašparová svou protokolární výpověď. Ano, ukazovala jsem rukou na jednotlivé muže. Měla jsem sice možnost vybrat a označit k potrestání méně osob, ale jelikož mě některý z gestapáků vyzval, abych jich vybrala aspoň 10, poslechla jsem ho. Jako úřednici u německých bezpečnostních složek mi bylo pochopitelně známo, že každá osoba, u které se najdou zbraně, nebo která se proviní vůči říši odporem proti její brané moci, bude popravena. Věděla jsem tedy velmi dobře, že lidé, které označím, stihne tvrdý trest a budou zřejmě německou mocí zničeni. Na otázku, proč jsem i přesto tohle vše udělala, musím odpovědět, že jsem měla zlost, protože jsme byli 5. května zatčeni a provedla se u nás domovní prohlídka. Místnost, kde se celá ta věc odehrála, jsem opustila jako předposlední. Za mnou šel už jen Krajger. Vybraní muži byli zbyti a na chodbě zařazeni do zástupu. Dolů je vedl podůstojník SS Willy. Skupinu uzavírali další dva podůstojníci a také pravděpodobně Seppl. Já s Krajgerem jsme šli samostatně. Na chodbě v prvním poschodí, naproti dveřím bývalé četnické stanice, mě oslovil Vítězslav Bukovský, kterého jsem předtím také vybrala z ostatních. Zeptal se, proč zrovna mne? Přerušila jsem ho, ať jsem si nebyla úplně jistá, zda říkám pravdu. Mávla jsem rukou a odpověděla se mu, to nic, jdeš k výslechu. Následovali jsme pak ostatní až do přízemí ke dveřím pozemkové knihy. Viděla jsem, že vybraní muži jsou odváděni ke dveřím do sklepních prostor a odtud dále na dvůr, ale ničeho dalšího jsem se už nezúčastnila. A odešla jsem s Krajgerem ze soudní budovy. Když jsem potom kráčela kolem hostince pana Šenka Poula, vnímala jsem kdesi za sebou, tedy za mými zády, jakýsi hluk, ale v celkovém rozrušení jsem ani dost dobře nepoznala, zda to byla skutečně střelba. Herta Kašparová musela vědět, o co se jedná. A brzy se dozví i podrobnosti. O několik hodin později, vypověděla o tom v jiné části výslechového protokolu, vykládal mi podůstojník SS Willy, že jeden z popravovaných prý před smrtí zvolal: rád zemřu pro Československou republiku. Všichni si museli zvednout košily a byli stříleni do oblasti srdce. Na soudním dvoře přibylo dalších 20 obětí. Nejmladší z nich 17-letý, nejstarší 50-letý. 5 dělníků, 3 krejčí, 3 strojníci, kovář, školník, železničář, obchodní zástupce, čalounický učeň, holič, soustružník, kameník a obchodní příručí. Krutě postihla toho dne smrt zejména některé z třešťských rodin. Po učiteli Jaroslavu Vozábovi a jeho dvou synech, zavražděných při první exekuci už v poledních hodinách, zemřely nyní dvě sourozenecké trojice. 3 bratři Barákovi a 3 bratři Bílkovi, tím, že třeba připočítat ještě čtvrtého, který padl již ráno v boji o město. Lze k tomu cokoliv připsat o bolesti matek a otců. Onen pondělní den 7. května 1945, zaznamenává kronikář, musí být v místní historii nazýván do budoucna krvavým pondělkem. Toho dne bylo zavražděno a po smrti ještě SSáky okradeno více lidí, než kolik jich kdy zemře v našem městě za celý rok.